Dobrý den, dámy a pánové, jsem Petr Bohuš a Modrý jelen. A dovolte, abych dnes přivítal Davida Hybše, vlastence z Ostravy. Ahoj, Davide. Ahoj, Petře, a zdravím všechny diváky. My jsme se teď shodli. David mě na to upozornil, že jsme dělali spolu už rozhovor a je to skoro na den přesně před rokem. Ano. Už je to rok. Už více než rok je tady i Modrý jelen tím pádem a jsme tady spolu v našem kontaktu, kdy se vídáme s Davidem a David zaujal teď nejenom mě, ale více tisíc lidí na Facebooku, protože napsal Petru Fialovi, premiérovi České republiky, takový fiktivní list, dopis. Ano. Takový pěkný, zajímavý. Davide, řekni, jak tě to napadlo? Upřímně řečeno, napadlo mě to asi tak, že jsem byl právě tady v téhle restauraci a šel jsem domů. A tak jsem, nevím jak, ale nějak mě napadlo oslovit Petra Fialu prostě způsobem trošku, jako aby takovým sebereflexním způsobem. Ono to není jenom o Fialovi mimochodem, já si totiž myslím, že v této pozici je mnoho lidí. Ale samozřejmě, že on jako osoba, která je v té hierarchii nějak posazená, tak tím pádem ta zodpovědnost je samozřejmě vždycky větší než u běžného třeba člověka, který zase má svoji zodpovědnost, ale na svý úrovni. Že? No a mě to napadlo prostě tímto způsobem jako vlastně se ho zeptat. Tak jestli můžeme, tak to vezmu od počátku. Milý Petře, píši ti z břehu, který jest tvému světu reflektorů vzdálen a mám prostou otázku. Oč ti vlastně jde? Jak tě to vlastně napadlo? Nebo co si myslíš o tom, jaký je ten jeho svět, jaký je ten náš svět? Jo? Že v tom vidíš rozdíl? Tak samozřejmě ten svět, jeho svět je z mého pohledu spíš světem, který v něm určitě pěstuje, myslím si, mnohem víc, jakoby takovou tu osobní ješitnost. Asi mu to dělá dobře. Já patřím do světa, když to zjednoduším, do světa jako fakt normální práce a běžného života. Já se považuji za dělnickou třídu Ostravy v podstatě. Ale ty jsi grafik, jakoby. Já jsem grafik, to jistě, ale jako to dneska není nějaký obor, tak jako operátor u nějaké mašiny je taky jako dělník. Jo? I když se dneska, není už to ta dělnická práce v tom smyslu, jak za našich předků, ale je to pořád vlastně taková dělnická profese. Mm-hmm. Jo? Takže já to prostě beru jako, jakože ten jeho svět reflektorů je to, co o něm trochu vím, ta akademická půda, ta obrovské ambice jeho, myslím si, že má obrovské ambice a vždycky je měl. Mm-hmm. Jo, vím, že Kateřina Dostálová to teď nedávno jako dokonce rozebrala zajímavě u Jany Bobošíkové, aby bylo jasno, kdy ona o něho znají asi líp. Jako osobně, já ho neznám samozřejmě osobně. Mm-hmm. Jo, takže vlastně ten svět reflektoru jako vnímám prostě takový ten svět, kde je mu v něm dobře, kde rád se předvádí v dobrém obleku, asi si hýčká to svoje ego z mého pohledu, jako, že čím víš, tím líp. Mm-hmm. Takže asi tak jsem to myslel. Jo. A když jsi mu napsal, že oč ti vlastně jde, tak co si tím myslel? Jako to všechno, co se teď děje, jak tady je to zdražování, energie, inflace? To do toho patří, ale já si osobně teda jako myslím, že spíš jsem to cílil na takovou tu existenciální rovinu. Tak, k tomu se dostaneme, určitě. Ano, ano. Oč mu jde v životě, řekl bych docela. Ano, na to navazuje tvoje další věta, protože tam píšeš, cituji, zemřeš jako každý, kdo se narodil. Jo? Jako to, my všichni. Že jsme si všichni rovni. Jsme si v tomhle všichni rovni, ano. Myslíš si, že tvůj tým, který tě nechal nastřelit vlasy, doporučil brýle intelektuála a vybral oblek, obhájí tvé myšlenky, slova a činy v den, kdy budeš z tohoto světa povolán? Čili bereš to tak, jakože asi to bude mít složité, jo, v tom obhájit? Vzhledem k své zodpovědnosti, kterou má a o kterou teda velice jako usiloval, otázka je, jestli si vůbec uvědomoval, jak ta zodpovědnost je veliká, tak z hlediska tyhle zodpovědnosti samozřejmě bude stát sám za sebe v
té hodině své smrti. Už tam nebude mít nebude tam mít tu žádný smečku. PR tým a v podstatě, jestli chce vykládat stvořiteli o tom, že on vlastně jako, že ho chce přesvědčit o tom, jak to myslel dobře, tak to nebude muset. Ten, který je panem nás všech, to moc dobře ví, co, jak, kdo myslel a proč co dělal. Takže my vlastně nebudeme nic vysvětlovat, my už ne, se budeme jenom zodpovídat. Přesně, nebude třeba nic vysvětlovat. Uh-huh. A myslíš si, že to bude mít těžké? A myslím si, že to bude mít těžké. A proč? Zkus to popsat ze svého pohledu. My víme každý z nás. Ale víš co, já ti řeknu, že třeba zrovna včera jsem viděl v České televizi takovou upoutávku, takový ten kraul, tu krátkou informaci, to, co tam běží dole na liště. No. A tam bylo napsáno, že podle nějakého průzkumu, snad možná, a teď nevím, jestli to řeknu přesně, za to se omlouvám, snad polovina těch tazatelů, nebo možná národa, já nevím, si myslí, že ten balíček opatření, to naše zdražování, ta dálniční známka o 800 korun, to dvojnásobné zdražení zdaně nemovitosti a tak dále, průmyslu podnikatelů, takže je to v pořádku, že to tak má být. A já jsem se hned v duchu tázal, a na základě čeho si to myslí, že to tak má být, jo? Že jsou to takové podivné průzkumy, ale tam jsem nechtěl odbočit, čili se chci vrátit k tomu, že jestli nám všem je to jasné, že on to bude mít těžké se zodpovídat, víš? Já si myslím, že samozřejmě každý člověk ve svém životě, ve své úrovni toho života, jak ho žil, jaké měl závazky, povinnosti a tak dále, to bude mít vlastně těžké. Nejenom on. Hmm. Ale je pravda, že člověk, který se jakoby prezentuje jako jakýsi zástupce lidu, nechá se samozřejmě zvolit a tak dále, no tak samozřejmě rozhoduje o mnoha věcech, které se týkají mnoha dalších lidí. V tomhle případě nejméně 10 milionů. Proto si myslím, že to prostě těžké mít bude a vzhledem k tomu, jak postupuje, nebo jak si všímám, jak postupuje ve své funkci, tak si myslím, že to vůbec nechápe, jako, že nechápe, že vlastně jednoho dne možná bude ukázáno těch 10 milionů lidí a ukázáno, podívej se, tyhle všechny lidi si ovlivnil svými rozhodnutími, nebo svými ambicemi, nebo svou slabostí, třeba svou slabostí před nějakými nadnárodními korporacemi a jinými prostě, kterým jako sloužil, aniž by se ptal, jako jestli to těm lidem nějak pomůže, nebo jestli ti lidé jestli ten jejich život bude nějak kvalitnější. Jeho život bude kvalitnější, o tom jsem přesvědčený, protože on prostě získá asi popularitu, získá asi nějaké materiální statky, že jo, a může se jako kochat, jako že teda byl úspěšný v tomhle světě, jako byli úspěšní lidé třeba krále Heroda, nebo já nevím, nebo římských císařů. Tak ty statky má teď, ale kdo ví, jestli je bude mít celý život, jo, to je otázka. Samozřejmě, on je nemusí mít celý život, každopádně určitě, jak se říká, rakev kapsy nemá, tudíž, že nebude mít určitě v té hodině ty smrti, to bude úplně jedno. Ano, ano, ano. To je to, co mě překvapuje. Ty jsi na to teď narazil a rád bych na to upozornil, že je tak jakoby klidný, tak jako na mě působí alespoň, že je sebejistý, jo? Že je přesvědčený o tom, že to, co dělá, že to dělá buď správně, nebo že to tak má dělat, že o tom nepochybuje. Protože kdybych já směl sám sebe si představit v roli rozhodovatele těch životů našich všech 10 a více milionů, tak bych byl z toho značně nervózní, jak lidem zasahují do života, ale jak hluboce jim zasahují do života. No, to je samozřejmě trošku jako svým způsobem tajemství jeho osoby nebo vůbec osobního života každého člověka. Nakolik je to, nakolik skutečně ta sebejistota, kterou jako dává na odiv těm kamerám, je skutečnou sebejistitou a nakolik se možná děsí v soukromí, nebo se děsí třeba toho, že kdyby vybočil z řady, tak třeba ohrozí třeba svou rodinu. Jako my víme, že ty politické struktury, kterým slouží, si jako servítky rozhodně neberou a vždycky je to o tom, že podáš prst a vtáhnou ti celou ruku a nakonec tebe celého. Že? A teď můžeš být ve stavu jako skutečně vydíratelném, velmi vydíratelném stavu a uvědomuji si, že na to nemá každý se z toho vyvázat a říct dost. A na tebe to teda působí jak? Jako, co ty si myslíš? Jako, uvědomuje já si, si to? Já si myslím, že on je jako ambiciozní slaboch, když to takhle úplně zjednoduším. Mm-hmm. A působí to na mě tak, třeba Petr Hájek říká, že nikdy... Z proti proudu, jsme se o tom bavili, že si nikdy nic nemyslel.
že je to taková prostě jenom nádoba, do které něco nalíjí a v rámci jeho ambicí, když to skýtá ten výsledek, který on očekává od toho, že bude tím úspěšným člověkem na tomhle světě, tak udělá cokoliv. Já osobně si zase myslím, že je možné, že tak, jak on žije v těch svých bludech, které si jako, protože po něčem nezřízeně touží, každopádně po obrovském úspěchu, tak si jako myslím, že on se vlastně, lidi mají tu schopnost se přesvědčit o tom, že to, co dělají, je vlastně správné. Jo? Umí se o tom přesvědčit, nebo správné, nebo jediné možné. A vlastně potom jakoby vystupují už z té pozice, že tomu vlastně věří, že jako si myslí, že fakt páchají dobro. Mm-hmm. Z toho mi vylézá to ano, že vlastně ten pocit té sebejistoty, že ho ukotvuje a přebíjí více to, že je tím premiérem toho, že toho jakoby uklidňuje a uspokojuje, mm-hmm, více než ta zodpovědnost, jestli nám dělá nebo nedělá dobře. Ne, tak vezmi si třeba tu jeho kampaň, že, která byla ještě před volbami, nebo kdy on sám sebe prezentoval, jakože, já nevím, maluje někde a tam sedí v obleku s dýmkou. Jo. Aha, to jsou, jsem zapomněl. To jsou absurdní věci naprosto, že jo. To je tak odtržené od reality, ale teda ne tím, že on je prostě akademik, že on prostě jako šel vždycky po těchto věcech a vlastně s běžným životem si myslím, že už dneska nemá skoro nic společného. No tak vypadá to tak. Vypadá to tak, ano. Já budu pokračovat. Vážně si myslíš, že s radou lidí, které si obelhal, budeš ctěn a zapsán do učebnic dějepisu? No tak to navazuje na to, co už jsme se vlastně tady bavili. Ty to vidíš tak, že teda je to zrada lidí tím, jak jsme neustále ochuzováni těmi opatřeními vlády například. Ale on zrazuje i sám sebe, že jo? To je vidět na tom, když z toho kongresu, já nevím, v roce 2014, kde tam mluvil a vlastně získal jakoby na svou stranu tehdy tu část ODS, která tehdy byla na takových nízkých číslech, že brali takzvaně úplně všechno, to bylo po té Nečasově vládě, že jo? Ano. Tak vlastně on na tom kongresu mluvil skvěle. Ano. Mluvil úplně tak, co bych podepsal tenkrát. To by zapadalo do tvého konceptu, že udělá to, co se mu řekne. Jednou je to tak a po druhé naopak. Je to tak, je to jinak. Prostě někdo zaplatí víc, nebo mu dá větší možnosti, jak ukojí to svoje libido po těch ambicích a mu to udělá. Uh-huh. Uh-huh. Myslet si to jistě můžeš, ale realita tě překvapí. Realita. Tou realitou máš na mysli co, že ho překvapí? Myslíš tady nebo až potom, kdy odejde z tohoto světa? Tak co může, je to realitou? Může ho překvapit i tady a já mu to přeju. A přeju mu to ne z toho důvodu, že bych... Přál někomu něco zlého. Že bych mu přál něco zlého. Naopak, já mu přeju, aby to poznání přišlo ještě tady. O tom, jak hluboce se mýlí a jak se zaciklil jenom ve svým já. Protože jestli s tímhle odejde na ten další svět, tak prohrál. Prohrál slunce před východem, tomu říkají klasici. Jo? Takže já mu vlastně přeji, aby už tady pochopil, že se teda mýlil a že to, co dělá, že se bude muset kát. Skutečně jít sebereflexně do sebe a kát se. Takže to já mu přeju tohle. A jenom pro jeho dobro. Ne proto, že bych se mu chtěl mstít, spousta lidí mu dneska nadává, jo, a tak dále, a nadává různým lidem, jo, ale to jako nic neřeší. Já chápu ty emoce, ale mě, já jako katolík jsem přesvědčen, že mám přát lidem dobré. A to dobré i v tom, když si sáhnou někdy na dno, Pán Bůh je přivede do situace, kdy si sáhnou na dno, třeba přijde nějaká nemoc nebo něco, a teď si ten svět rozsype jak domeček z karet. Ale jedině z toho někteří vytěží hluboké poučení, které je podstatné pro jejich budoucnost. Hmm. Není podstatné, co měli, bazény, auta, to je úplně o ničem. Ano. To jsou tretky. Ano. Dneska je máš, zítra je nemáš. Přesně tak. Ano. V hruze odejdeš z toho světa, z tohoto světa a možná ani pes neuroní slzu. No tady si tvrdý, tady si ostrý. A že v hruze odejde, jo? Tak jako myslíš si, že v hruze odejde? Že... No, ty počítáš s tím, že si to ještě uvědomí? Já počítám s tím, že bych byl rád, kdyby naopak to tak nebylo, ale pokud bych to setrval, tak skutečně v hruze odejde, protože jako říkám, rakev v kapsi nemá a v té poslední chvíli je to... V té poslední chvíli se všechno změní. To je přerušení všech těch vazeb. To je, najednou není nic z toho, co se ti jevilo jako důležité, vlastně je nedůležité. Ano, není to žádnou oporou. Přesně tak, ano. Není to žádnou oporou. Naopak přítěží. Mhm. Jo?
Snad jen kdosi, kdo ví, o čem je život, se pomodlí za tvou duši, byť by lidsky na tebe a tvůj kolaborantský tým sociopatu raději zapomněl a jen si zhluboka oddechl. Hmm. Čili počítáš i s tím, že třeba i ty se za něj budeš modlit? Ano, určitě. Určitě a Ježíš Kristus říká, modlete se za své nepřátele, takže je to naše povinnost se modlit za lidi, kteří nám fakt jako lezou na nervy tím, co činí. Ale to je právě ta otázka toho nadhledu, že si uvědomíš ten život v těch existenciálních souvislostech toho smyslu a cíle. Jo? Já vím, že spousta lidí to nepochopí, protože má chuť se mstít, nebo prostě nejraději by ho prostě setřela ty a ony a vzali by to jako spravost do vlastních rukou. Ne, pomsta, jak říká písmo, patří pánu, ne nám. Hmm. Jseš tam taky ostrej tady v této větě, protože říkáš kolaborantský tým sociopatů, jo? Že ano, vlastně počítáš ale s tím, že oni jsou si vědomi i toho, co konají, jo? Že třeba možná taky jsou zaslepení a jsou jenom těmi úředníky, že nedělají ty věci vědomě. Máš to samé většinou, když jako o těchto věcech, to je třeba takový ten rozdíl svatý Petr a Jidáš a Kajfáš, jo? V tom biblickém kontextu zrady Krista. Jo, svatý Petr Krista třikrát zapřel, Jidáš vlastně celou to jako ho naprášil, kde bude, co bude a tak dále. Že? Teď je otázka, jaký byl ten Kajfáš. Že? A tam je vidět, že oni si byli vědomi toho, že on je tím, kterého očekávají a tak dále, ale nesedím do té hry. Do té hry o moc, o vlastní požitky. Museli by se vzdát svých vlastních. Museli by se vzdát určitých věcí a to jim prostě nedělá dobře. A to je přesně ta věc těch sociopatů, jako lidí, kteří jsou sociopatičtí, že vlastně oni, když někdy tuší, že, nebo ví, že nedělají dobře, tak prostě ta motivace je silnější, je silnější jo, nebo jo. Mít peníze, nebo něco, jako, nebo mít moc hlavně. Jo? Já myslím, že moc je mnohem větší adrenalin než nějaký prachy, to je jenom prostředek. Ale ten pocit moci, že si můžu někoho koupit si třeba jeho svobodu. Ovládat lidi, ovlivňovat jim život. Ovlivňovat jim život, to je podle mě větší adrenalin. Jak to víš? Setkal jsem se s pár lidma, kteří o tom mluvili. A kteří se z toho nějak vyhrabali. Říkali ti to takhle. Říkali mi to takhle. Že ta představa, víš, že vezmi si, my nejsme v té pozici nikdo, ale vezmi si, že jsi v pozici, kdy vlastně nemáš žádný finanční problém. Nic pro tebe není v podstatě nemožné. Ano. Jako ráno vstaneš, oblečíš si papuče, vlezeš do Rolse, odvezou tě na letiště, tam ti dají oblek a zajedeš si na snídaní do Jihoafrické republiky. Ano. Zaletíš. Ano. A na oběd si zaletíš do Austrálie. A tak. Tohle je strašná nuda, to mi říkali ti lidi. Ano. To vydrží chvilku, že uspokojíš takové ty jako svoje sny a já nevím co všechno. To chvíli vydrží, ale pak to nestačí, seš prázdnější a prázdnější. A teď je to otázka. A teď začneš toužit po tom, co si jakoby nemůžeš koupit. A to je právě to koupit si jinýho člověka. Vládnout mu. Dívat se na to, jak s ním můžeš manipulovat, jak ho můžeš chytat do jeho vlastních pastí, třeba jeho vlastních jako slabin. To je ta snaha být Bohem. To je ta snaha. Já si myslím, že je baví ta manipulace. Ten způsob hrát si s tou tvojí slabostí nějakou a dělat z tebe prostě vlastně otroka. Protože usilovat o to, abych byl přirozenou autoritou, aby mě lidi následovali a měli mě třeba rádi, obdivovali a tak dále, to asi je náročnější, složitější. To je asi těžší práce. To znamená skutečně jako být zaměřen na dobro, autentické dobro. Ano. Protože to i něco stojí, to stojí oběti, to máš jako se zaměstnavatelem. Jo? Zaměstnavatel se může chovat ke svým zaměstnancům jako úplný jako vydřiduch. Že jo? A pak je zaměstnavatel, který se k tobě chová tak, že ví, že tu tvoji práci potřebuje a z té práce, kterou prostě jako ti on dává a musí za tebe platit daně a je tam spousta věcí, kdy to není vůbec tak jednoduché, jak to vypadá. Lidi si mu říkají, on má hodně peněz. Ale ty zodpovědnosti, které tam jsou, kdy tvoji zaměstnanci mají rodiny, mají děti a ty, když si to uvědomuješ, že ti lidé prostě mají svý životy, tak se k ním můžeš samozřejmě chovat jako s úctou. A já znám takové lidi a nesmírně si jich vážím.
jo, protože mají zodpovědnost obrovskou ve firmách, jo, a tak dále. No a samozřejmě a ti, většina takových těch výlupků, oni bezo skončí, jo, protože oni vlastně nakonec tu autoritu žádnou nemají a zhoří to, že jo. To. Jestli to chceš dotáhnout až do tohoto konce, tak se s mnohými tvou zradou postiženými jistě setkáš a bude to pro tebe hrůza. A máš tím na mysli tady na tomto světě nebo tam? To spíš myslím, jakoby, spíš si myslím to, kdy vyjde vlastně jakoby, možná myslím ten poslední soud, ani ne ten osobní, když ten osobní je taky jako důležitý velmi a není vlastně, není nekomplexní, je komplexní. Ale ano, myslím to spíš tak, že ten člověk, že mu bude odkryto, jak ten jeho život vlastně působil, jakou zanechal jako skutečnou stopu na světě. Není stopa, není to, že si postavil zámek, jako tady byly rody, které měly hrady a dneska z těch hradů jsou rozvaliny a kde jsou oni, ani nevíme, kde mají hroby. Ano. Takže jako, jo, to nejsou žádný jako něco, čím se můžeš chlubit. Jo. Ale ano, když si někomu pomohl, když si někomu skutečně jakoby přinesl nějakou hodnotu, jako nebo tak dále, prostě neobětoval si něco třeba ze sebe pro druhého, to má hodnotu a toho, čím je míň, v té poslední chvíli, no tak tím už. Já v tom čtu ještě mezi řádky, že tím, když říkáš nebo píšeš, že to bude pro tebe hrůza, a pokračuješ nikoli v hrůza, to bude spíše děs, který však bude logickým výrazem tvé pýchy a přezíravosti, kterou projevuješ k životům svých blížních, neb si prý nezasluhují tvou pozornost, že vlastně jakoby je to pořád takové to volání o pomoc, jo? Že mu chceš otevřít oči, jakože, že ti to není lhostejné, že to není o tom, že bys mu nadával. Ne, vůbec, já si vůbec nevím, já myslím, že lidi, kteří pochopili ten příspěvek, jakože, že mu jako nadávám, nebo mu snad přeju smrt, takové věci, to jsou lidi, kteří fakt jako buď neumí číst, nebo neumí myslet. Ano. Jo. Protože, ale takových asi není moc. Já doufám, že jich není moc. Jo, takže, jo, protože já mu skutečně jako přeju, jako každému i svému nejhoršímu nepříteli přeju, aby pochopil co nejdřív, o čem je život. Protože jednoho dne to skončí a oni samozřejmě se utěšují různýma věcma. Jakože usnou a už nic nebude, nebo že se převtělí v nějakého hlemiždě, nebo já nevím co, do nějakého chrousta, jo, a tak dále. To je takový to šidítko, jo, kde oni vlastně jako se chtějí zbavit z odpovědnosti. V podstatě vždycky je to nakonec o tom, že člověk pyšnej se snaží ty zodpovědnosti zbavit. Tak přijme jakoukoliv teorii o tom, že ji vlastně nebude muset nést. Že to dá jako vlastně, budu tady žít prostě na plný koule, přes záda všech, je mi jedno, co s nima bude. Protože ten můj svět je tento svět. Tak jo, Bůh mu to nebude rozporovat. Ale plete se v tom. A když říkáš, jako nebo píšeš, že logickým výrazem tvé pýchy a přezíravosti, kterou projevuješ v životu svých bližních, v čem ty to spatřuješ, tu pýchu a přezíravost? Každý třeba to vnímáme jinak, tak jestli bys to mohl popsat. Jako tu jeho přezíravost, myslíš? Tak já to vnímám i v tom, že vlastně lidé, kteří vyjadřují nesouhlas s tím, co koná tato vláda a kterou on reprezentuje jako premiér České republiky, tak u nich řekne, že to jsou nějací šváby, dezoláti. Vlastně úplně mu je jedno, že ti lidé tam nejsou ani žádní proruští nebo něco, že to jsou lidi, kteří se začínají dotýkat naprosto existenciální otázky, jako existenční otázky, tak na tomhle světě a že vlastně on je toho příčinou. Jo? A že na jednu stranu ta pokrytecká hra, ano, 500 miliard, tady jsou nějaké vnitřní dotace, na ty téměř nesáhnem, jo? Ale Černochová si koupí, vlastně, v uvozovkách ona si koupí, že jo, F-35 a k tomu si koupí celý ten servis, který budou platit ještě naši vnuci a nikdo nemá představu, jak to bude drahý. A k tomu ještě nás zaváže k tomu, že tady americká vojska si budou moct dělat vlastně, co chtějí a dokonce je budou moci možná i chránit do chvíli, kdyby měl nějaký problém. Jo? A v tom já vidím tu pýchu. Je jim tahle země úplně ukradená a teď nemluvím o zemi jako geografickém nějaké oblasti, ale lidi této země jsou jim ukradení. A v tom vidím tu pýchu a přezíravost, která se jim strašlivě vymstí.
To je úplně jedno, jako jestli tady nebo to, jako jo, prostě jestli můžou utéct po tom letadlem někam bohužel někde v Karibiku, až se to sesype, já nevím, co se může všechno stát. Jinými slovy, to jejich momentální uspokojení jim jakoby na zbytek života nebo na věčnost bude houby platné. Přesně tak, naopak je přivede do stavu, kterým já jim vlastně nepřeju. Protože ze své víry vím, že jako prohrát slunce před východem je asi ta největší porážka, pak nemá nic smysl. Protože to je, vždycky je to dvojí, jo? Že jako buď tenhle svět je tím světem, ve kterém chceme získat všechno a úspěch. My víme, že naše duše touží po absolutní, touží po absolutních věcech, touží po maximalizaci jakoby zisku, ale teď nemyslím těch finančních, myslím zisku jako štěstí, prostě štěstí, spravedlnost. A to se tady ale nedočkáváme. Je vidět, že to tady není. Občas to trošku zafunguje někde, ale v podstatě ve většině případů je to tak, že vlastně tady tyhle věci nenalezáme. No a pak jsou ti, kteří říkají, ano, tady na tomhle světě to není, je to tady fakt boj, je to boj dobra se zlem svým způsobem, je to boj mezi cností a neřestí, jo? Ale to neznamená, že ty naše pozice nebudou buď strestány, nebo odměněny absolutně. Ale to až po přechodu tou hranicí, kterou je naše smrt. A je to závěr. Je tady závěr, vážení diváci Modrého jelena. Milý Petře Fialo, momentálně premiér České republiky, avšak ve službách cizí moci. Tři tečky, ryb. Co si tím chtěl říct? Ve službách cizí moci, tři tečky, RIP. Tak ve službách cizí moci já si, tím jsem myslel hlavně to, že prostě všichni vidíme, že skutečně neslouží tyhle zemi, že prostě nějakým způsobem sleduje nějaký jiný skupiny oligarchický. Kdo ví, jestli vůbec ví, co sleduje. Možná, že neví ani, jo. Jako, jo, kromě ale, mu svého vlastního uspokojení. Jasně, ale oni mu nabízejí, samozřejmě určitě mu nabízejí, jako tohle budeš Petříku hájit, že jo. A kdyby náhodou ne, jo, tak jako pamatuj, že z naší vůle si tam desi. Mohl by být nějaký problém. Třeba. Mohl by být nějaký problém. Mm-hmm. Jo. A to RIP je Requiescat in pace, že odpočívají v pokoji. No, ale to je v podstatě, víš, tahle modlitba se používá v římském ritu, a se používá i běžně, ale používá se jako, že je to vlastně modlitba za všechny věrné zemřelé. To znamená věrné Bohu. A ti, ať odpočívají v pokoji. Já bych mu přál, aby odpočíval jenom v pokoji. Jako věrný zemřelý. Ale ne jako Petr Fiala, který v podstatě slouží cizím zájmům. Ten tvůj dopis je vlastně jakoby fiktivní, že? I když samozřejmě byl by si asi rád, jako kdyby si ho přečetl. Kdyby byla ta možnost. Je to samozřejmě možná pro nás sci-fi, že si tady teď vymýšlíme, že by měl číst takové pro nás. My sedíme tady v ostravské hospudce spolu, dva bezvýznamní lidé pro něho minimálně. Určitě, že? Určitě. Jako samozřejmě, já si osobně myslím, že když to nebude číst, jako bylo by to zajímavé, kdyby si to přečet, možná by bylo zajímavé, kdyby si jednou sedl v tom svém saku s tou dýmkou a řekl si, ty prdio, já jsem ale s prominutím. Dělám něco, co vlastně, čím si možná zkomplikuju víc život, než tím, co, než kdybych skutečně se choval jinak, jo. Protože jsem si vždycky říkal, víš, jak může, víš, člověk, který takhle jakoby přebíhá ze strany na stranu, jako je schopný hájit cokoliv, kdykoliv, protože mu to přináší profit, takový ten oportunistický postoj. Já si třeba říkám, já tu mám třeba nějaký známý a myslím si, že mám nějakou úctu, nebo já mám k ním úctu, oni nějakou ke mně. Protože se známe. Protože jsme nějak autentičtí v tom svém, jo, v tom, jak se projevujeme. Tak. Ale jak můžeš mít úctu k člověku, který prostě je kam vítr, tam plášť. Nevíš, co od něho máš čekat, že? To je pokrytecká hra a řekneš si, jako třeba jako manželka nebo rodina. Jo, děti, jo, kdyby si srovnali, že táta říkal jednou tehdy to a potom říkal úplně přesně opak. Je to normální? Víš, co mě překvapuje? Já, než jsem šel za tebou, tak jsem se díval na životopis našeho pana premiéra a dočetl jsem se tam, ano, že jeho rodina za války ze strany otce, ano, jeho babička byla židovka, že byla židovka a
A tatínek vlastně jako byl polo s bratrem, se strýcem od pana Fialy a že skončili v roce 44 v koncentráku, že vlastně celá ta rodina, ta větev jako skončila v koncentráku. Tatínek potom měl problémy i v 50. letech za komunistu a že vlastně je takový, jaký je i přes tyto jakoby veškeré zkušenosti, víš, jako to mě o to víc zarazilo. No, tam je spíš zarážející to, že dneska vlastně víceméně tou svou politikou podporuje síly, které byly proti té jeho rodině. Které byly vlastně, což jsou pohrobci jako těch, kteří tu jeho rodinu asi likvidovali tenkrát, tak no. To je ještě zajímavější. Ano, ano. Takže co je v tom? Je vyděšený, je prostě, nebo vlastně, jo, jako potom těžko jako pochopit takové lidi. Já prostě, když prostě bych věděl, a jako taky něco vím, že třeba nějakou moji část rodiny vybili prostě tyhle ty nacistické jako představy o jako tom lepším světě, že jo. Tak bych asi nemohl jako něco, co by se jenom otřelo o tuhle ideologii jako hájit, nebo tomu nějak pomáhat. Jo. Je to zvláštní, že? Je to zvláštní. Davide, to je tvůj dopis, já ti za něj děkuju, že jsme tady si mohli a měli o čem povídat a doufám, že bude i inspirací pro další lidi. Doufám, že nejenom Modrého jelena příznivce. Napadá tě ještě něco, třeba teď, jak jsme to probrali na závěr, jako co si třeba opomněl, nebo co by si chtěl dodat k tomu dopisu na rozloučení? No, já bych v podstatě jenom řekl jako jednu věc. Týká se to nás všech. Není to jenom Petrovi Fialovi. A Petrovi Fialovi i těm ostatním, ať už si o nich myslím, co chci a fakt nějako štvou, Vít Rakušan, ten dredatej, to my víme, a tak dále. Vláda, politici. Skutečně já jim nebudu spílat, nebudu je nenávidět v tom smyslu, že bych jim přál nějaký horory, jak to občas vidím na těch sociálních sítích. A já jim fakt jako přeju. Hoši, poznejte dřív, než bude pozdě, o čem to je. O čem je lidský život. A varuju vás jenom před tím, že nikdo z vás neví dne ani hodiny. Nikdo. Nikdo z nás to neví. Dneska tu jsem a zítra mě může přijet auto na ulici nebo se za cokoliv. Takže být připraven na smrt považuji za úplně základní věc v lidském životě. To je asi tak všechno. Děkuji ti za povídání. Taky děkuji za povídání, Petře. Ahoj. Děkuju. Dámy a pánové, naším hostem byl pan David Hybš. Povídali jsme si tady v jedné ostravské hospůdce a všechny vás zdravíme a moc děkujeme za jakoukoliv podporu, duchovní i tu jinou, Modrého jelena, za to, že můžeme pro vás dělat tuto práci a dělat rozhovory a rozbory. Mějte se moc hezky. Mějte se krásně. Thank you.